Když je úspěch, tak se nalévá koňak. Když jsou potíže, tak se musí pracovat. A směřovat to k tomu, já jsem spíš ten po hlavě, že 90-70% to vyjde a v těch 20-30 se udělá chyba. To je moje řešení. Tak jak na potíže? Dřív jsem to asi řešila hnedka tím koňakem. Ne, to si dělám legraci, spíš bílým vínem. A teďka vím, že mě pomáhá se uklidnit, když jdu na procházku do přírody, nebo mám ráda sport, takže to mě uklidňuje a dobře se mě pak přemýšlí. Problémy asi taky řeším rychle, teď hned. Nemám ráda dlouhý prodlení, ale když se ty problémy opakují, tak v dnešní době ráda slyším i názor druhých odborníků, který mě možná otevřou oči, protože věci, které řeším dlouhodobě, už na to možná koukám s klapkami na očích a proto si chci poslechnout i názor jiných lidí, kterým důvěřuji, s kterými spolupracujeme další dobu, firmu znají a věřím, že dokážou pomoci nebo aspoň navést. Že každou potíž si stejně musíme vyřešit sami, ale ta pomoc nebo to, že v tom člověk není úplně sám, si myslím, že je hodně důležité. Zpočátku jsem měl takovou představu, že podnikání a řešení potíží je dobré mít dalšího společníka nebo společníky. Po 5 letech podnikání jsem zjistil, že naopak, že si tyto věci umím pořešit sám. Je to větší zápřah, ale ten efekt v té firmě je